Tady zase u dalšího videa z Minecraftu a si to můžete všimnout, mám tady texture pack, takový realistický, a tady ten dům už získal a je to můj Twitch účet, takže ano, můj Twitch účet, takže můžu i napojit. Smučnem. No vidíte, já nikoje, what the fuck? Jo, ty jsme takový... What? Jo, vlastně jsme se z toho... Že je jako... Ale to je, že by měl být takový... Tady šíčí. Tak. No já jsem. Vidíte ve městě Franklina až dva. Takže, když takový město takový živý. A. No mít kmeny, to jo. Tady je ten Atlas. Zde vlastně je. Došu nám tu chubu, když já to vidím. Další. Ještě nám. Tak cíle, že by to tělo dělat cíhava. Cíhy, ty paky tady jsou. To se jde hezký dům. Pojďte. Hej. To se sklo. Tak to ne. Aj. Ty to jako, že děláš si sandu, tak hejde si jim 300 pekem, to bude asi lepší. What the fuck? Myslím, že to nejsou ty realistický den, ale... Co to je? Já nevím něco, ne? Myslím, že tohle je... To je zde efekt. What? Teď jsem taky pár nějak. Zajímavý. Nevím, ale jasný. Mohl si bok. Bude jak mohl jo. Obsidian, že? Fajn, obsidian, mimo jeho sestva. A jiný třeba je ten okno. Jako už vidíte, ne? Není B, jo. Jo, to je sráma. Dobře. Uzneš dole sama, ok. B. Tak, a jak kosmí bloky jsou tady? Ty mi nechtěl. Dělá se zase za sebou. Tak. Dal jsem tady kumpa, že bych nechtěl, ale asi to nechci. Tak to mi doplníme. Musím, že to je výhled. Pěkný. Kva. Jsem se rozkoktěl. Já vím, že bylo. Ty jsi to jasný. Ty jsou ty, co... Ale teď on textu peku, to bude líp. Jakože... Když se živě. To je zajímavé, že ty... Výsledně není... Danej... Ano.
To je ještě prostě další stanice. Na chybí stanice, hlavně. Jak tady jsou dvě stanice, kdyby jinak chtěl. Sice bude můj server. Tak jsem prostě dům tady, jako jak se nejsou. Pojďme. Hej, pánové, jsou tady dvě stanice. Ano, to bude se nám tu ukázat, ale je to tak. Stanice FE. Co to mohlo znamenat? Federace ne. Tohle víte, ale tohle vy nejíte. To je další cesta na další, ano, na další postav. Slyšíte tady? A je to stavce. Classes Entertainment, takže tady si postavíte kdomy. Jo? To byla taky luxusně. No, teď si říkám, že se bugu, ale to asi nevadí. No. Když je tedy, aspoň máte velkou budovu, velká senice, že jo. Prostě. My jsme taky mohli nějaký věci, že jo. Semka. Jo, kdybyste tady pozdravili, oni postelí. I moc se spomenuli pána, ok. Vím, bude se jenom vidím. Mě to nevadí. Tak. Já to se položím. No. A jo, dám se nějaký maso. Kdyby někdo chtěl tělo, to hlasu se zbytte na tu. Jsem nějaký dobrý. Svět. Tehdy 300 cena. Můžu mít, ale... Ah, na to šlo. Takže tady máte i lišky. Deep slide se nám. Tak, deep slide. Jaký dveře pěkný. Ale my zase. To je to klasický. Taky po třech. Vidím tě. Dům taky. A veď. A vidím tě nějaký hovno. Aha. Tak. Tak, let's see. Jo, tak je tohle. Teď už ho zbývá... ...si důle, ty bude také dvě. No. Jo! Tohle. A modelu. A je to tady. Kdyby někdo chtěl jít dům, tak buď se může dát sem, tam je velký postor. A nebo...
Dobře. My už je tak máte chývono. Jeden, dva. No, je by se neviděl jako menší domy, byste chtěli. A větší. Vezení. Já už si jsem viděl té své pohledy, jo. Jo, je by se ty domy aspoň jako šli. Tady jsou ty nové stanice. Všechno. A u dalšího videa zatím čus. Tomorrow is so